Krásný den a ahoj, já vás opět zdravím a vítám v mém kreativním YouTubeovém studiu. Tohle je druhá část videonávodu, jak si uháčkovat krásné, příjemné, pohodlné, teploučké, vlněné ponožky. Ponožky jsou háčkované na dětskou velikost a my jsme si v první části ukázali, jak začít, jak uháčkovat špičku a doháčkovat k patě. V této druhé části si ukážeme, jak krásně uháčkovat patu, aby hezky držela tvar a i vlastně moc pěkně na té ponožce vypadala. Potom si uháčkujeme to tělo té ponožky, tu část, která je od kotníku nahoru nebo od nártu nahoru. A já jsem zvolila takový hezký norský vzoreček, no a potom, jak uháčkovat olem v horní části ponožky. Ten olem je háčkovaný pružným vzorečkem z krátkých sloupků, ten žebrovaný vzoreček, já ho používám hrozně ráda. A ten vzoreček, který je háčkovaný na těle té ponožtičky, jsem směřovala tak, aby byl vlastně symetrický, aby byl na jedné polovině a na druhé polovině, hezky se opakoval, takže jsem si rozpočítala sloupečky, no a vlastně jsem i brala v úvahu to, aby ta ponožtička, kterou jsme háčkovali, tak byla hezky symetrická, aby nám jakoby navazovaly ty vzorečky na sebe, ať už se jedná o tu sněhovou vločku nebo tu hvězdičku a i ten vzoreček na té spodní části ponožky. A já jenom ještě připomenu, že podrobnosti k tomuto videonávodu naleznete jako vždy v boxu pod videem. Psaný návod je k dispozici na mém blogu a ponožky jsou háčkované přízy Artisan. Tak a já jsem vám v té první části ukazovala, jak vlastně tu ponožku začít háčkovat. A my jsme skončili tím, že jsme uháčkovali, nebo jsme se doháčkovali až k nártu. Já mám připravený ten vzoreček i ten rozkres si můžete stáhnout na mém blogu v PDF-ku nebo jako obrázek. A já jsem se snažila vyzkoušet, jak vzoruje ta příze Artisan, takže jsem si trošičku hrála s barvami, se vzorečkami, ale volila jsem spíš ty tmavší barvičky, protože to je přece jenom část ponožky, po které chodíme, takže se tam neobjevuje ta bílá. A protože je ta ponožka háčkovaná ve spirálových řadách, tak se já jsem ty přechody, ty odskoky těch řad vlastně dala přímo na tu spodní část ponožky. Tak a já jsem si přiháčkovala, zdvojila jsem, abych měla 36 sloupků, takže o jeden sloupeček navíc. Když vydělím počet sloupků 36 děleno dvěma, tak se dostáváme na 18. A 18 děleno dvěma, když ještě rozdělím, tak máme 9. Takže já od té půlky, tohle je vlastně začátek řady, dobře to vidíte na těch barevných odskokách, si odpočítám 9 sloupků. A tam já budu začínat háčkovat patu. Takže rozdělili jsme si ten počet sloupků na půlku. Já mám tedy sudý počet, přidala jsem jeden sloupeček, měla jsem předtím 35 a odpočítám si od začátku řady 9 a 9, takže máme 18 sloupků, kolem kterých já budu háčkovat patu. Takže jenom ještě to upozornění, že ty přechody mezi těmi řadami jsou přímo ve spodní části té ponožky. Tak, super. Takže já si doháčkuji ještě jeden sloupek a potom budu háčkovat klasický řetízek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 řetízkových oček a já nyní přeskočím 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 sloupků a do toho následujícího háčkuji krátký sloupek. Takže já na tu patu jsem si vyčlenila 16 sloupečků.
tímhle způsobem a tady v tom prostoru budeme háčkovat patu a zbytek kolem dokola budeme háčkovat tělo té ponožky vlastně přes nárt, přes kotník, až bude, jak budete chtít mít tu ponožku dlouhou. My si tu práci otočíme a uháčkujeme si jedno řetízkové oko a budeme háčkovat do toho uháčkovaného řetízku. Takže já se práci otočím tam, kde jsme skončili háčkovaný řetízek, vracím se zpátky a budu háčkovat do těch řetízkových oček. A budu háčkovat klasicky krátké sloupky. Máme tam 16 řetízkových oček, takže do každého toho řetízkového očka háčkujeme krátký sloupek. My nyní háčkujeme do jedné strany toho řetízku a jenom upozorním, že potom vlastně budeme háčkovat to tělo té ponožky do toho řetízku, do těch řetízkových oček na opačné straně. Tak a já už jsem skoro na konci řetízku. Zbývá mi tam jedno řetízkové očko. Já do něj vedu háček, naberu přízy a protáhnu, ale nedokončím ten krátký sloupek. A rovnou začnu háčkovat k sloupek následující v řadě. Je to ten sloupek háčkovaný do středu krátkého sloupku. Naberu přízy, protáhnu a potom naberu přízy a protáhnu všemi třemi smyčkami na háčku. Takže já jsem zháčkovala to poslední řetízkové očko a ten následující sloupek. Nyní pokračujeme v háčkování krátkých sloupků do středu. Tam je to už snadné. Až zase doháčkujeme k řetízku. Tak, super. A stejně jako jsme zháčkovali ten krátký sloupek a na těle té ponožky a na řetízku, tak já i tady si zháčkuji ten poslední krátký sloupek v řadě a první sloupek na řetízku. Tak, super. Takže máme zháčkované na jedné a druhé straně vždy dva krátké sloupky. A teď já vlastně pokračuji v háčkování, budu háčkovat pořád dokola, tak jak už jsme zvyklé z té ponožky. A teď už háčkuji do těch krátkých sloupků, které jsem háčkovala do toho řetízku. No a my už nyní můžeme zase háčkovat krátké sloupky do středu, tak jak jsme háčkovali po celé té ponožce. Takže krátký sloupek do středu krátkého sloupku. Až nám zbývá jeden krátký sloupek a před tím místem, kde jsme zháčkovali dva sloupky dohromady. A já tenhle ten sloupek nedokončím. Rovnou začnu háčkovat do toho zháčkování a háčkujte krásně do toho středu. Vedu háček do středu těch dvou zháčkovaných krátkých sloupků a pozor, zháčkujeme k ním ještě třetí krátký sloupek. Takže jeden před to místo, kde jsme zháčkovali, jeden do místa zháčkování a jeden do následujícího místa. A my takto zháčkujeme tři krátké sloupky. Stále háčkuji do toho středu. Uvidíte potom za chviličku, jaký krásný vzoreček nám to udělá právě na té patě. No a potom háčkuji zase do každého krátkého sloupku, až budu mít jeden krátký sloupek před tím místem, než jsme zháčkovali ty dva krátké sloupky. A zase si tři krátké sloupky zháčkujeme dohromady. Takže jeden před tím místem, kde jsme zháčkovali dva v předchozí řadě, nedokončím, hned začnu háčkovat ten druhý, nedokončím a hned začnu háčkovat třetí. Mám čtyři smyčky na háčku a zháčkuji všechny ty smyčky dohromady. Takže tři zháčkované krátké sloupky. A potom zase háčkujeme krátký sloupek do středu krátkého sloupku. Až zase do místa jeden krátký sloupek před tím zháčkováním. Takže tímhle způsobem můžete pokračovat. Vždy zháčkujeme tři krátké sloupky na straně. Jeden před místem, kde jsme zháčkovali v předchozí řadě. Jeden do místa toho zháčkování a jeden do následujícího. Super, takže zase tři krátké sloupky zháčkujeme dohromady. A stále háčkujeme do středu krátkých sloupků.
ještě ten jeden si přidáme. Super. A zháčkujeme. Tak. No a ta patička se nám hezky začne zaoblovat. Hezky se bude vytvářet tvar a moc se mi líbí, jaký vzoreček se právě vytváří, pokud háčkujeme ty krátké sloupky do středu toho záčkování z té předchozí řady, tak jak to vlastně udělá takový hezký řetízek na té patě. Tak. Takže háčkujeme stále dokola, v podstatě zase bez uzavírání řady, jenom myslete na to, abyste ještě zháčkovali vlastně v rohu ty tři krátké sloupky. Tak. No a postupně se vám bude zaplňovat ten prostor s tou patou. Tak tady je vidět hezky ten vzoreček. Krása. Na jedné a na druhé straně. Tak. No a v podstatě až vám budou zůstávat proti sobě 4, 5, 3. Podívejte se potom, jak vám to bude vycházet na té vaší ponožce, aby ta pata opravdu měla hezký ten tvar. Tak tenhle tu mezírku mi jednoduše můžete ji buď sešít, anebo záčkovat pevnými oky. Takže takhle mi ta pata hezky sedí. Takže já přijde ustřihnu a přišiji k sobě ty krátké sloupky. Sešívám na hrubové straně, takže přetočte tu ponožku a potom hezky jeden sloupek k tomu protilehlému na té opačné straně. Sešijeme tam a zpátky, abychom hezky prošili ty sloupky pečlivě na tomhle místě, aby se ta pata nerozevřela, neprochodila a tak, takže určitě jednou a tam a zpět. Tak já myslím, že super. Ta pata má opravdu hezký tvar, krásně zaoblený. Moc hezky tam vyniká i ten vzoreček. Super. Poměřte na vaší nožku, někdy je potřeba tam ponechat 5 těch krátkých sloupečků. Já tady mám 4, nebo u menší ponožky stačí 3. Tak, super. Tak já myslím, že tu nejsložitější část, a to je ta pata, tu jsme zvládli. Hotovo. No a teď už to bude jednoduché. Teď už to bude zase o vaší kreativě. Můžete si uspůsobit vzoreček, jak se vám bude líbit. Budeme háčkovat dál pořád těmi krátkými sloupky do středu a budeme háčkovat ve spirálových řadách. Tak a já přeměřím, jak nám hezky vychází ta ponožka, takže my máme na délku, máme 22 cm. A když změřím tu šířku, tak to máme 10, 10,5, takže na obvod počítám tak 22 cm. Skvělé. No a my jsme vlastně tu první část háčkovali až do 9. řady. A od 9. řady až do 9. řady jsme postupně rozšiřovali, začínali jsme od špičky a potom jsme háčkovali ve spirálových řadách. A já jsem celkem uháčkovala 34 řad. Můžete klidně uháčkovat nějaký vzoreček na té ponožce nebo můžete háčkovat tou kolorovanou samovzorovací přízí. Tak a já jsem tu ponožku nastavenou tak, jak jsme si říkali, aby ty přechody těch řad byly ve spodní části té ponožky. Takže takhle hezky mi tam i vychází potom ty hvězdičky. Tam je vlastně 5 hvězdiček kolem dokola a
A já už si beru k ruce zase tu červenou přízi a vlastně ten vršek té ponožky budeme háčkovat červenou. Tak jenom ještě, abyste měli představu o tom sklonu té ponožky, tak ten nám vychází na 4,5 cm a vlastně ještě můžeme přeměřit tu patičku a ta nám vychází na 6 cm. Takže vlastně jsme háčkovali 15 cm a dlouhou tu první část a pak jsme doháčkovali tu patu. Takže to jenom pro představu, takže těch prvních 34 řad máme zhruba 15 cm dlouhou část a potom ta pata 6 cm. A já už si navazuju červenou přízi. Můžete v podstatě začít háčkovat kdekoliv. Budeme zase háčkovat v těch spirálových řadách a budeme háčkovat krátké sloupky do krátkých sloupků a zase budeme háčkovat ty krátké sloupky do středu krátkých sloupků. No a já tady úplně jednoduše vlastně budu háčkovat kolem dokola a jak jsem říkala, můžete si hezky pohrát s tím vzorečkem. Vyzkoušejte, jak se vám ta ponožka natahuje. Pokud byste měli širší ten nárt, tak doporučuji zvýšit počet těch krátkých sloupků, aby ten, teď ta část ponožky, kterou budeme háčkovat, aby byla o něco širší. Naopak, kdo má jakoby štíhlou nožku, tak může postupně ubrat třeba, pokud budete háčkovat takhle v tom rohu, tam se hezky přidává a nebo ubírá. Tak. Já budu háčkovat tedy krátké sloupky. Takhle. No a vy si pamatujete, že my jsme tam přeskakovali 16 krátkých sloupků. Takže já mám teď uháčkováno 20. Super, přesně mi to sedí. Takže 20 krátkých sloupků. A teď budeme háčkovat do těch 16 řetízkových oček. Pozor, háčkujeme tedy do té opačné strany toho řetízku, takže možná se vám to bude háčkovat trošičku hůř. Háčkujte jeden krátký sloupek do každého toho očka. A teď už to vlastně bude snadné, protože my budeme háčkovat pořád dokola. Takže já už jsem v místě, kde jsme začínali a háčkuji do středu toho prvního krátkého sloupku. Tak můžete si když tak přepočítat ty sloupečky a jak jsem říkala, případně upravit, rozšířit, aby vám ta nožka hezky prošla. Tak, paráda. A já mám tedy 36 sloupků v řadě a vlastně i tak mi ta ponožka hezky vyšla. No a s tím vzorečkem jsem si pohrála tak, aby vlastně se tam střídala ta bílá s tou červenou. Ten začátek řady, kde jsem měnila tu barvu, jsem směřovala zadní část té ponožky. No a teď budu háčkovat tu vločku. A ta jedna vločka je háčkovaná přes 13 krátkých sloupků. Já tam budu mít dvě, takže 13 a 13 je 26 a zbývá mi tam 5 krátkých sloupků, vlastně rozestup mezi těmi jednotlivými sněhovými vločkami. A vy si ten vzoreček můžete uspůsobit samozřejmě, jak chcete. Může klidně ta ponožka být jednobarevná. Já jsem ty vločky směřovala tak, aby vlastně každá z nich byla na té straně, jo? Aby mi ta vločka nevyšla ani jakoby dopředu, dozadu, nebo aby nebyla nějak posunuta. Takže jsem si hezky rozpočítala počet těch krátkých sloupků a vidíte, že ta vločka vychází moc hezky. Takže rozestup mezi nimi vyšel těch 5 krátkých sloupků. No a vy už víte, jak měnit barvu, jak jednoduše vlastně zaháčkovat i tu přízi, aby nebyla vidět. Tak já jenom možná ještě připomenu pro ty, kdo s námi nesledovali ten první díl, tak opravdu jenom volně položím tu přízi, se kterou zrovna neháčkuji na vrcholky těch krátkých sloupku a háčkuji kolem ní. Pokud měním barvu, tak vlastně nedokončím ten krátký sloupek, v tomhle případě ten bílý a rovnou ho dokončím tou
tou červenou přízí. A zase potom háčkujeme červenou přízí až do doby, kdy přijde na řadu ten bílý krátký sloupek, takže bílá příze je položená na vrcholku těch červených krátkých sloupků. Tak. No a tímhle způsobem už potom můžeme hezky háčkovat tu hvězdičku. Já jsem i směřovala, aby ta hvězdička vyšla nejenom na stranu, ale i aby hezky hladila a tady s tím cikcak vzorečkem. Takže ponožka vám bude narůstat. Kdo chce, tak se může inspirovat tímto mým vzorečkem. Máte tady vlastně rozpočítaná ta políčka a já jsem tu ponožku háčkovala na 29 řad. Takže tady jsme. Já mám tuhle část hotovou. Jenom ještě připomínám, opravdu háčkujte volně, aby tahle část hezky pružila, aby vám ta nožka pěkně vklouzla do ponožky. Tak. Nádhera. Mám radost, jak ten vzoreček hezky vyšel, jak ta hvězdička nám zapadla do toho vzorečku. Nádhera. No a když jste spokojené s tou výškou té ponožky, tahle opravdu je to ten vyšší typ ponožky, takže je vidět vlastně i ve vyšších botách, takže já jsem se potom snažila udělat i hezký olem kolem té ponožky. Tak a můžeme doháčkovat do konce řady a potom se pustíme do olemu. Nádhera. Já mám strašně velkou radost, jak ta ponožka povedla. Možná se jenom s vámi podělím o jednu takovou zkušenost. A jak to možná znáte, tak různé barvy přízí jsou různě silné. A zrovna u téhle příze je ta červená příze je o malinko tenčí než ta bílá. Takže možná se jenom všimnete na té ponožce, že ta bílá mi tam trošičku jakoby prosvítá. On se to všimne asi opravdu jenom člověk, který se zaměří na ten detail, protože ta červená mi úplně nepřekryla tu bílou. Spíš byste to asi čekali opačně, že by tam mohla prosvítat ta červená pod tou bílou, ale ta bílá je taková o dost silnější. Potom bych řekla, že ta zelená a s tou kolorovanou to asi tak něco mezi. Takže když jsem potom háčkovala tenhle ten vzoreček tou trošičku silnější bílou a trošičku tenčí červenou, tak tam lehce ta bílá prosvítá. Ale myslím, že to rozhodně není nějaká velká závada a jenom jsem na to chtěla upozornit. Možná jste se s tím také u některých přízí setkali. Tak a aby mi ta ponožka hezky ladila, tak já jsem na vrcholek zvolila tu zelenou. Můžete v podstatě začít kdekoliv, na jakémkoliv místě. Vytvoříme si pevný uzel, protáhneme smyčku a potom si uháčkujeme 1, 2, 3, 4, 5 řetízkových oček. Šesté řetízkové očko na otočení a nyní budeme háčkovat do druhého řetízkového očka od háčku a budu háčkovat krátké sloupky. Takže celé je to dneska o krátkých sloupkách a já háčkuji krátký sloupek do každého toho řetízkového očka. 1, 2, 3, 4 a potom i do toho posledního, takže budeme mít 5 krátkých sloupků. Perfektní. A doháčkovali jsme k tělu té ponožky a já nyní budu háčkovat po řadách. Po řadách tam a zpátky. 1, 2, 3, 4, 5 krátkých sloupků a budu háčkovat do každého krátkého sloupku, ale nejprve si tu uháčkovanou část přichytíme. Já budu háčkovat pevné oko do následujícího krátkého sloupku. Pevné oko. A ještě pevné oko do dalšího krátkého sloupku, do toho hned vedle. Pevné oko. Potom si uháčkuji jedno řetízkové očko na otočení. Práci otočíme a já nebudu počítat to řetízkové očko ani ty dvě pevná oka za sloupek, do kterého budu háčkovat krátký sloupek.
řetízkové očko a přeskočím tady to řetízkové očko, dvě pevná oka a potom háčkuji krátké sloupky a pozor, háčkujeme je za tu zadní nitku, aby jsme měli ten hezký žebrovaný vzoreček. Takže můžete si trošičku natočit tu uháčkovanou část k sobě, ona za chviličku už se vám tam bude hezky rýsovat, ta přední a zadní nitka. Takže já vedu háček do té zadní nitky, uháčkuji krátký sloupek a zase vedu háček za zadní nitku, krátký sloupek. Máme 2, 3, 4 a 5 a pozor, neháčkuj do toho řetízkového očka na začátku řady, to nepočítám jako sloupek a sloužíme jenom na otočení. Tak, no a já budu nyní háčkovat krátké sloupky za zadní nitku, tam a zpátky. A vždy, když budeme končit tu řadu na těle té ponožky, tak si uháčkuji dvě pevná oka do následujících krátkých sloupků na těle té ponožky. Takže pojďme se vrátit zpátky. Krátký sloupek za zadní nitku do každého toho krátkého sloupku z té předchozí řady. Takže tam budeme mít zase 5 krátkých sloupků. A my přichytíme tuhle uháčkovanou část. Pevnými oky. Tak, pevné oko do následujícího krátkého sloupku a ještě jedno do následujícího krátkého sloupku. Super. Potom jedno řetízkové očko na otočení a přeskočíme to řetízkové očko, přeskočíme ta dvě pevná oka a zase háčkujeme krátké sloupky za zadní nitku. Takže 5 krátkých sloupku. No a takhle háčkujeme kolem dokola. Háčkujte volně. Zapomněla jsem připomenout, že opět háčkujeme tedy dvěmi přízemi, takže dvojitě. Paráda. No a vlastně tento postup budeme opakovat, až skončíme zase na místě, kde jsme začínali. Takže 5 krátkých sloupků máme vždy v té řadě. Paráda. Přichytíme pevnými oky. Jedno pevné oko do následujícího, jedno pevné oko do dalšího. Řetízkové očko na otočení a můžeme se potkat na začátku řady, až budete mít doháčkováno kolem dokola. Pokud byste chtěli mít ten olem samozřejmě vyšší, tak můžete zvolit více těch krátkých sloupků v řadě a nebo můžete jenom uháčkovat opravdu krátkým olemem. Nechám na vás, anebo ten olem může být naopak hodně dlouhý a můžete ho přehnout přes tu ponožku a i vlastně jakoby přes tu botu. Tak, no já už jsem na konci, takže doháčkujeme krátké sloupky a potom buď můžete sešít, anebo zháčkovat tu první a poslední řadu krátkých sloupků k sobě. Tak, super. Já jsem začínala háčkovat na té zadní straně té ponožtičky, takže tam bude potom i ten šef. Super. Tak,
jenom pozor, pokud budete sešívat, tak zase si přetočte tu ponožku na rubovou stranu. A můžeme klidně můžeme zháčkovat pevnými oky, takže já si to uháčkované poslední pevné oko protáhnu do prvního krátkého sloupku, nebo respektive do řetízkového očka, to jsme háčkovali ten řetízek, a uháčkuji pevné oko a potom jedno očko s druhým zháčkujeme pevnými oky. Super. Já už jsem na konci, přízy můžeme zastřihnout a ten volný koneček zašijeme. Perfektní. Tak. Já ještě tady ustřihnu ten volný koneček. No a budeme mít hotovo. Zašijeme. Paráda. Tak já myslím, že ať už je ten olem ohnutý, anebo v té jedné linii, tak vypadá fakt dobře. On vlastně tenhle žebrovaný vzor je stejný na té vnitřní i na té vnější části. Takže můžete nosit tak i tak. No a já potom ještě obháčkuji pevnými oky ten vršek té ponožky. Navážeme novou přízi. Můžete v podstatě zase začít, kde budete chtít. Pokud by vám vyšla ta ponožka tak, že vlastně při tom zháčkování těch stran by se skončily nahoře, tak můžete plynule pokračovat v háčkování těch pevných ok, ale mně tam vlastně vyšlo při tomhle počtu, že jsem končila v té spodní řadě. Takže já hezky jenom obháčkuju. Zase pozor, abyste příliš nestáhli ta pevná oka k sobě. Takže můžete případně vzít k ruce větší háček. Tak já obháčkuji pevnými oky, aby opravdu ten vršek té ponožky vypadal dokonale. Takhle, nádhera. No a můžeme zakončit buď pevným okem, nebo zase tím neviditelným spojem. Pokud budete zakončovat tím neviditelným spojem, tak v podstatě můžete použít buď háček nebo jehlu a prošijeme tu přízi pod první uháčkované pevné oko a potom do středu posledního uháčkovaného pevného oka. Takže vlastně vyšijeme ještě mezi tím prvním a posledním pevným okem jedno oko a tím krásně sešijeme ta pevná oka dohromady. No a zase schováme ten koneček do vnitřní části. Ponožka je hotová. Nádhera, já mám z ní obrovskou radost, jak se povedla. A už teď vám můžu prozradit, že ty ponožky jsou v podstatě v každodenním nošení. Jsem si je oblíbil. Nosí je jak do bot, nosí je i na doma a nosí je v
podstatě i na spaní, takže má je moc rád, jsou příjemné. No a jak vysoká je ta část, kterou jsme áčkovali na těle té ponožky, takže máme v té nejdelší části 15 cm, po stranách tady nám vychází 13-13. Jasně, super. Takže na výšku ona se ta ponožka potom samozřejmě hezky srovná na té noze. A výška toho olemu vychází na 4 cm. Takže 4 cm olem a plus těch 13 jsme na 17 cm. Paráda. No a ještě si můžeme přeměřit šířku. My jsme vlastně měřili tu ponožku. Ta první část, my tam máme stejný počet těch sloupků, takže by nám to mělo být na těch 11 cm. 11. Takže ten obvod je vlastně 22 cm. Paráda. No a to už je konec mého videonávodu. Já doufám, že se vám háčkování téhle ponožky líbilo. Budu moc ráda, když mi dáte vědět, jaký vzoreček jste na ponožku použili a jak se vám ponožka povedla. Pokud byste měli jakékoliv dotazy, neváhejte se na mě obrátit. Můžete napsat komentář přímo do boxu pod toto video. Zastihnete mě také na mé facebookové stránce, Pinterestu nebo Instagramu. A já vám přeju příjemné, vlněné, pohodové, teploučké háčkování ponožek a nejenom jich. A budu se těšit u některého z mých následujících videonávodů. Děkuji za pozornost, mějte se krásně a ahoj!